Ještě včera mluvili jsme stejnou řečí. No halo, halo. No ano, to jsem já. I přes pár cizích slov tvý dopisy jsem zvládal přečíst. Co zkoušel? No to zkoušel, jestli to funguje. To jsi blbý nebo co? Dnes připadám si jako pako, keďže všetky slova cudzí zdají sami. Čo je to s námi, sakra? A běž do hřiči, ty hňupe. No to si nezvykaj. Čo je to s námi?